OK, čer jdeme na review a pak jdeme rád, a ještě se podíváme možná na ty slevičky, ale rychle, OK, rychle. Gotta go fast. Tak, vezmeme, vezme to od novej, protože proč ne? OK, jeden upvote. Pamatujete si tuhle show? Tohle je teď ona. <laughs> če, če prostě sorry, no, ale... Pro, já, já si nevím, já si ty vole... Já si nevím, já si něco sám ty pravidla z prdele. Můj idol. Dva upvouty. Čili Johnny Sin se zrovna streamuje a ukazuje, že by chce vypadá jako já. Ty se nám do trošičku zamotalo ty vole. Tady nějaká výměna, crossover epizoda, nový song do začátku streamu. Vojtíšku, máš ty dobrou prejmať, nebo jsem si jistý contentom, tak jsem vypol obnovovány jezubu tu chybu už neurobím a girl máš subscribe u Johnnyho Sinza na YouTube. Nějak jako nebyl jsem si jistý contentem. Včera byli jste si nikdy nejistý contentem tady toho streamu, že jste zvažovali prostě, že už nebudete čučet na mě. Máš rád ruský hard bass? tři šestky se blíží a přípravte se. Várkne, děkuji za stovečku, tři šesky se blíží, připravte se. Ruský hard nemám extra rád, neposlouchám to, leda, že by to bylo číky. Každý den, každý den zvažuji, kdy odejdu z to... Vyzmrdí, vole. Čere, vyzmrdí. Já jsem vždy věděl, že je to tady sračka, takže nejsem zklamán. Nízký očekávání tě kryjou, no. Poledík 50, máš dobrou paměť, já vím. Já vím, já si pamatuju všechny svoje sabičere. Jakmile mi dá So let's make a song as a chat extreme. Water around my bones, first hard we became the eight away tone. Speech came later, gets greater as I grow. Peace to the haters and a prayer for my faults. Love to my family, and my family keeps growing. Death to the vanity, damn it, we go. Turn into rusted. Do I play Morgan Freeman? Ty vole? The fuck? Do I Morgan Freeman? <laughs> Novi Pepe Emote, she upvote. A uh, tenhle ten emote, to je ukradený emote, jo. Ten je v Better TV nebo v FFZ, takže. Low effort meme. Time for some quality content. co to do píči. Já se, já, to video má 10 zhlédnutí a nemá vůbec žádný lajky like nic, takže já nevím, jestli tam nevyběhne to slovo na N, tak se na to vždycky radši podívám. Time for some quality content. Wow, čer je to drastický finále. Co to kurva? Nový emote, jeden upvote. Jo, to, to čere, jo, tohle může být nový emote, ten jsme ještě nikdy neměli, čere, wow. Tyhle to je skvělý nápad na nový emote, nemám tušení, odkud se vzal. Takový originální nápad. Agrofall, tři upvoty. Prey Moon Crash DLC. 3000 online. Egony další sračka. 2300 online. Ty vole, na, Egony bylo hodně lidí. Na Agony bylo asi tak 7k lidí, ty vole, myslím ze začátku. Ale pak to klesalo, protože ta hra byla sračka. Vypuštění raptoři, který zabíjí návštěvníky parku. Perfektní. Moc stipný čere. Ale jo, dohrajeme, vole, jurský svět, proč kurva ne? Donate alert, hype chate. Is Děláš jako kdyby si mě neznal, L. U. posílám ještě jednu známou topovku. Co to, to do píči? Čili tohle se nedáváme jako do nejdalert. Are you sure about that? ty vole, já nemůžu dát jako donate alert, prostě herdy na co ztrácí svoje sračky. Ty mu se zajebává, ty vole. Z toho Fortnite už. Proboha vole, Pavle. Sub alert, čere, to je moc dlouhý na sub alert, na to seru, vole. Dej to na čer, Chere, ty vole. Kurva! Proč bych to... Ta... Piči, vole, fakt, že jo, ty vole. Tohle z toho chcete jako donate alert, jo. Jako <tějí> vážně. To není pravda tohle, ty vole. <tějí> já... Ne. Ne, já nevím, já nebudu mít Pavla jakožto alert na svém streamu, čili. Co to kurva je? Ludolfovo číslo. Pavlovo číslo. <tějí> Je to vtipný. Tak. Má co to tady někdo posílal do chatu, odšel Woodface. Jak Mick hraje Beat Saber, jo? <tějí> Aha, jest tak Kurva. Kámo vole já si říkám Pič vole takhle nevypadá Mike, vole A pak mi dojde že to je Václav Který zase přišel k Mikovi. Prostě mine now VRko mine now Jk za 50ku dělá Jako kdyby si mě neznal posílám ještě jednu známou Topovku Co pak to je co to je za song čere tenhle mi nic neříká Tak dobrý už mě něco říká Tak ok dobře co je tady dále Alterna... mi to líto čere. Je to fakt líto, ale... Říkal jsem 20. vyšlo to nakonec 20. večer. Říkal jsem, že to bude limitka. Hold prostě... Je to limitka, nemůžu mít všichni. Ale, ale fíluju Tak, někdo tady dostává ban, 8 map tak jako by som zostal sledovat stream, ale už len jako pleb. Kdo to udělal? Čere? Ne, Pavlovi pekne zajebáva, keď ti nemá Ben, a čere, stále kdo, nevím, či máš ten sap u Johnnyho. Kdo dal ten gif se mnou? Na MFK. Který z vás, kolik to má upvotu? A ah, dost, já se jdu podívat. Mohu já se jdu podívat ty vole osobně. MFK a dost, to je kurva fix ty vole, už pět, když si to najdu, je, bude to mít více jak 50 V, tak úplně budu mít tak týden normí chřipku. To prdele, kde to je? Počkat, je u toho auta? Ne, musí je u něčeho staršího. To je, před hodinou, to musí je nějaký mým ze včerejška. Kurva, kde to je? nikdy nevidím, čere, ty vole. Pod kterým mýmem to kurva je na těch MFK vole. Je, je, Salieri, vítám vás. Čere. Před čtyřmi hodinami to je. Já si prdel. Hudební. Moment, před čtyřmi hodinami. Mám eh, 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 má to, mám to 14 upvotů, tak to je v pohodě. Včera ve 21.00, počká moment. Tam to je taky, kurva, on to tam dal víckrát, to je ty sadistický prase. Ukáž. Tam to má 28 upvotů. Včera já se necítím moc dobře se necítí moc dobře pane Stark <laughs> už tě hledám Monka S chovej se, už mu píšou lidi do komentů takže Petr jo to je ten co komentoval u mých triček, že neděláme větší velikosti, já to vím moc dobře já si ho pamatuju, já si ho najdu pohle děkuji za 50 Pavlo je pěkně zajbává, když nemá ban zajbává vždycky, moja noha díky za 6 měsíců, si bear díky za 2 plzeň díky za 50, ještě nějakou hudební tady do prdele, proč baby metal, kurva, a dobře, neskypujeme, čere, neskypujeme gachi songy, neskypujeme weep songy, prostě jsou pravidla nějaký. A content, tři upvoty. Něp. It's shit. Myslím, že ten úsměv není falešný, co jsem dneska posílal Pavlovi. <laughs> co je tady hezkýho? Agraelus. Čere dneska nula smrtí easy. Čed. Čeré dneska nula prohraných závodů. Dneska každý jeden, který rozjedu, vyhraju. Slyšel jsem, že se dnes jezdí, tak by k tomu mělo hrát něco kvalitního. Toto není aktuální. Vytváříme novou hru o rytířích Action Jedi. Takže to znamená, Ten že budete moci držet světelný už meč. O Dead Island, rytajt. Pěti let už s tebou vyrůstám. <laughs> ty vole, normálně. Někdy ty memes jsou špatný jako tenhle. Meme review. Pleb. Snad se Vojtovi bude líbit můj mím. Vojtěch. To je sračka. Mažu to. to je sračka. Mažu to. Tak. Co je tady dál? This is very good animal. Action is coming. 666 Origin 666. No co to kurva je? No prostě to někdo našel vole na netu nebo co, jak prostě vlastně je moda vole na... Já nevím vole, a já nevím co to kurva je. A to jdu poslat Melicharovi. Neskypujeme, pokžam. Já to jdu poslat Melicharovi ty vole. Je online? Před 6 minutami, na? Teď to máš Melichare, sněst si to. Tak. Kej, co tu máme dále? Tohle není herdin mím. Jasně, 19 Dobrý Action is coming. Dobrej skurvenej, ty jeden mazanej parchante, posílám ti pecičku od pana Gordona. Feel s Metalman Klep. Čere. Um. Security level Shawshank. Když obyčejný, když obyčejný, návštěvník v Groulově parku jde do jeho, do jeho hotelového místnosti, do její hotelu, do je... kurva, se v tom vždycky zamotám. Návštěvník přijde do hotelu, do jeho místnosti, aby se trošku Action prospal. Oh, hi, Raptor. něco do je boxu. No já, prostě přileze, ty vole. Protože čere moje security je nezničitelná, okay. Nikdy mi neudekli Raptor, v parku. Action is Stažený meme template z netu špatně oříznutý mím. <laughs> Mým s gramatickýma chybama. <laughs> Malování mím. <meme. laughs> Ty vole, ale to je tak přesný, kurva. Ok, dobře, co je tu dál? Nový mím formát shitpost smilík. Co to kurva je? Chtěl by si svoji večeři? nebo tvojí Actually sprchu. Playlist kvalitka. Nebo stream včas. Jasně, čere. Jasně, vole, můžete s ní. Můžete s ní. ay, já, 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 cute chat, ve, cute meme, chlapci. Výbové zasrany. Blacked, 64 upvotu. co to ku... Čere, tenhle meme template, ale už musí přestat. Co to kurva je? Proč jsem tady pětkrát? A proč jsem tak velký? A. No, tole, tohle, tohle musí přestat, ty vole. <laughs> tohle musí přestat. A nejhorší je, já jsem furt neviděl tohle porno, já jsem se ani na něj nepodíval, ty vole. Já si říkám, že se na něj aspoň podívám, jenom prostě kvůli výzkumu, kvůli memes, samozřejmě. A já jsem ho ještě nikdy neviděl. Cordus malování, meme. Zaklínač 3, hra roku 2015. Ne? Belfield 1 single player, nejhorší single player roku 2016. Čili, já prostě, já nevím, jo. Lidi prostě říkají, ať udělám comeback, ať zase začneme streamovat s Václavem, jo. Čili, ale jak můžu streamovat prostě s člověkem, který nikdy nedohrál za poslední více jak tři roky zaklínače trojku a řekne, že Belfield jedna single player ho bavil a těší se na Belfield 5 single player. To je prostě, já... Meme review feels good, man. 37 upvotů. A je, je. A ah, je, yeah, yeah. ah, yeah. vidím prcičky. Mm. <coughs> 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 to je tak perverzní. To se mi líbí. Co <coughs> <To> je ono? <coughs> Aj, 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 Jo, za to nemůžu já čere, ne? vole, vy tam to vždycky čekáte, vy zmrdí. Ty vole, to mě poser, ty vole. Agrelus na streamu. Agrelus, když ho potkáte venku. tak hele, debílku, jo. Já jsem rozhodně vodost víc thick Takhle? Takhle vypadá možná tak forcen. Takhle vypadá Forsen, když jde ven, ty vole. Paráda. Novej sub alert, ty vole. Tohle stiflera jsem měl jako alert už dva roky zpátky, tyjo. 87 upvotů, co to kurva je? Lisá hora. Lisa. Čili běžte do píčů, okay, vole, ty nechápu, jak tohle může mít 87 upvotů, vy jste taky normí, vole. Píči, Nový Mali klip Marilyn mens na 6 ze 7 doporučuje. Ježíš to je nahlas, kurva. Jako, hele jo, co si budeme nalhávat, vzhledem k tomu, jak Manson na tom je s živým vystupováním, ten můj vokální projev není zas tak odlišný od jeho opravdového live vystoupení. A to říkám jakož to někdo, kdo toho zmrda má ty vole vzadu na plagátu, nebo na vlajce. Tvář CZSK Twitche, 27 upvotů. Donato, 4K lidí, Agrelus, 3,7. Je tohle tvář Československého Twitche? Čere, dobře no, dobře. OK, Donatko je teďko rising star, prostě má to zmáknutý, no. Co na to mám kurva říct do hajzlu? Já hraju videohry v roce 2018, ty vole. Prostě, Chtě... <laughs> já nemám budoucnost, kurva. Já nemám takový potenciál vystřelit ke hvězdám. Ale že bych si pustil Shooting Stars. Kde tak jo, mým review za náma, tak okay, jdeme rád. Čas na breakfast, čas